5 AI nástrojů, které v roce 2026 nahradí tvoji práci a jak je ovládnout dřív než ostatní. 1 hook, první půl minuta, rychlý tón, krátké pauzy. Svět práce se změnil rychleji, než jsme čekali. Ne roky, ne desetiletími, ale během posledních 2 let. Firmy po celém světě propouštějí, ne proto, že by lidé byli špatní, ale proto, že jeden člověk z AI dnes zvládne práci celého týmu. A tohle video není o strašení. Je o realitě roku 2026. Protože pokud tyhle nástroje nezačneš používat dnes, zítra může tvoji pozici obsadit někdo, kdo už to udělal. V tomhle videu ti ukážu 5 AI nástrojů, které mění pravidla hry a hlavně jak je ovládnout, než ovládnou oni tebe. 2. Nástroj. Číslo 1. AI agent pro administrativu. Začněme něčím, co nenávidí skoro každý. E-maily, kalendáře, dokumenty, schůzky, které mohly být e-mailem. Moderní AI agent dnes dokáže číst a třídit e-maily, odpovídat tvým stylem, plánovat schůzky, hlídat deadliny a připravovat podklady, a to bez toho, abys mu musel všechno vysvětlovat pokaždé znovu. Stačí mu říct, odpovídej jako já, stručně, profesionálně, bez zbytečné omáčky. A hotovo. Reálně tenhle nástroj ti ušetří 1 až 2 hodiny denně. Každý den, 5 dní v týdnu. To není pohodlí. To je konkurenční výhoda. 3. Nástroj číslo 2. AI designéři. Teď něco, co bolí kreativní obory. Dřív si potřeboval grafika, branding studio, týdny ladění, desítky tisíc korun. Dnes napíšeš pár vět. Moderní logo pro technologickou firmu. Instagram post v minimalistickém stylu. Celá vizuální identita značky. A během sekund máš výsledek. Neříkám, že grafici zmizí, ale rutinní grafická práce už mizí. Pokud podnikáš, tvoříš obsah nebo pracuješ v marketingu, tohle není nice to have. Tohle je nutnost. 4. Nástroj. Číslo 3. Automatizace obsahu a videí. A teď si polož jednu otázku. Kolik času dnes stojí natočit video, sestříhat ho, přidat titulky, upravit formát, publikovat hodiny? Někdy celé dny. AI dnes zvládne vzít text, proměnit ho ve video, přidat AI moderátora, hudbu, titulky a hotovo. A teď pozor. I tohle video, na které se právě díváš, mohlo vzniknout tímto způsobem. Marketing dnes nehledá lidi, kteří umí stříhat 20 hodin v premiére. Hledá lidi, kteří umí správně zadat prompt,